dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Určitě jste si všimli jako já, že v rámci stupňující se volební kampaně se politici vynořují všude možně, na všech možných billboardech a tak dále. Objeví se nám možná i v ledničce, jak se říká. Ale od ledničky myslím, že už jsou kousek, protože jsem si všiml, že oni začali hojně vařit. A všimněte si, oni mají teda videa na Facebooku, na YouTube, na webových stránkách, hodně vařej. Politici ze všech politických stran, politici všeho druhu, na některých je evidentní, že vařej poprvé v životě. Všiml jsem si, že vaří i filozof, to mě zaujalo. A já jsem přemýšlel, proč začali tak vařit, a pak si myslím, že jsem na to trošku přišel, protože nedá se popřít, že v televizi mají velký úspěch pořady, kde se vaří. Na to kouká hodně lidí. No oni si ty bambulové myslejí, že to vaření lidi tak fascinuje, že v životě neviděli pánev, nebo že když vidějí Haška, jak krouhá brambory, takže je to vzruší a zvolej ho, nebo co. Já bych jim tady rád řekl, no on ten zakopaný pes je trošku někde jinde. Oni ty, co vařejí v televizi, jako třeba můj kolega tady na té stanici, pan Povrajch, to jsou zábavní lidi, který umějí velmi dobře vařit, opravdu. A o tom, jak vařejí, se můžete jít přesvědčit do jejich restaurací anebo někam, kde vařejí na nějaký akci. To jídlo těch politiků nikdo z nás nikdy neochutná. Čili už v tom je to typické jejich přístup. A o té zábavnosti ani nemluvím. A ještě bych si dovolil říct, jsou kuchaři v televizi, který dobře vařejí, jsou zábavní a ještě jsou chytrý. Tam by politici nikdy neměli líst.